a unesená skupině, potom půjdeme do pavouka. Čtyřhra, vyžadovací systém. Prezentovalo se 630 hráčů. Byly rozděleny do skupiny. Do skupiny číslo 1. Klepáček, Karáni, Ladislav, Nerad, Hryzák. Do dvojky. Uleš, Sucharda, Fasel mladší. Do trojky. Zelběži, Zakarák, Horvát, Gavlas, Anton. Do čtyřky. Hrčka, Kuzman, Potrč. Vy ho držíte kolega v ruce.
Продолжение следует...